Já jsem trochu jiný druh umělce, já nevím, jak je to u hudby, u filmu a takhle, vy potřebujete asi s těmi lidmi pracovat přímo, ale já jsem zavřená v tom ateliéru. Jsou dva druhy umělců, se říká, nebo někdo na to přišel, už to popsalo, bylo mnohokrát popsáno. Jsou ti, kteří chodí ven a sledují, co se děje v tom našem oboru. A pak jsou ti, k tím se řadím já, že prostě mě inspiruje lézt cokoliv jiného a já nepotřebuju mít tyhle ty informace. Teď nemluvím o řemeslu jako takovým, mluvím o té vizi, co chci říct nebo co mě zajímá, co prezentuji jako svoji uměleckou činnost. A takže inspirace, jako já si myslím, že to je tak, já se třeba neinspiruju věcma z mýho oboru. Takže co je původní? Jako jestli se inspiruju tím, že někdo něco někdy vytvořil, samozřejmě figurama nebo něčím, nějakým, že to je prostě, že to má to gro. Takže já mám pocit, že to prostě přijde kdekoliv a reaguju samozřejmě na různé věci. Já teďka nevím, jestli mám třeba mluvit konkrétně o těch chlupaticích. No. Tak já předávám dál. Já právě se bojím, aby se nefilozofoval. Jo, já si myslím, že to je jakoby vždycky zároveň původní a zároveň není. Jo. Jak Alena říkala, že se jakoby nechce nechávat inspirovat někým jakoby vědomně, ale by studovala si nějakou školu, žiješ mezi nějakými lidmi, něco se kolem tebe míhá, prostě něco víš a prostě buď vědomně nebo podvědomně se vůči tomu vymezuješ. Jo. Tak i ty chlupatice, které jsou původní, tak zároveň jsou i jakoby něčím, co bylo i jak se předtím. Jo. To je ta einsteinovská jakoby replika, jo, že vždycky, a to myslím, že by jako bez toho prostě nejde, vždycky se stojí jakoby na ramenou obru. Jo. Spíše otázka toho, jestli to někdo přiznává. Jo. Spíše myslím, že je problém ten, že někteří to vydávají za věc, která je úplně svébytná, úplně původní, ale to prostě není jakoby nikdy pravda a myslím, že k dobrému umění a ke slušnosti lidské patří jaksi přiznat to, že to není nikdy prostě úplně jakoby jenom moje. Jo. No, já myslím, že já jsem chtěl ještě říct jenom krátkej takový, že pokud připustíme, že kdykoliv existovalo původní umění, tak existuje i teď. Pokud nepřipustíme, že existovalo, tak neexistuje ani teď. Je to to, co jsi říkal, že poslední doba vlastně vždycky. No, jo. To jsme se říkali na záchodě. Takže to jenom jsem chtěl dodat, jako abych jenom jinak formuloval právě to, co tady bylo řečeno. Ale jestli je nutný být původní, no, u toho divadla a u performančního umění vůbec je to tak, že to se odehrává, že jo, taková ta známá fráze tady a teď. A pokud jsem schopen to udělat tady a teď, tak jsem z podstaty původní, si myslím. Jo. Takže potom bych mohl opakovat, já bych mohl dělat i plagiát, ale pokud jsem ho schopen udělat opravdově, tak jo, mohl bych prostě opravdu okopírovat hru, kterou jsem předtím viděl, představení, které už jsem viděl, jenom okopírovat, ale pokud ho dělám opravdově a vložím do toho sebe, tak... Takže vlastně i plagiát jako je původní. Když... Jo, za toho předpokladu, že do toho vložím sebe, čili potom asi vznikne i trošku jiná forma, protože když do toho vložím sebe, tak už asi nebude ta kopie přesná, že? Tak už to není plagiát. Já se zeptám ještě takhle. Já budu mluvit o umělcích, který třeba osobně znám. Ne proto, že bych si chtěl chlubit, ale mě neslyšet, ne? Ne proto, že bych se jima chtěl chlubit, ale protože znám jejich tvorbu, znám jejich názory a tak dále. A teďka mi jde třeba, jsem si uvědomil, že je tady třeba jeden druh umění, který vznikl, a ptám se teda, je například pet art Veroniky Richterové. Znáte to, jak dělá z lahví, z petek dělá umění. Je to nový druh umění? No musí to být nový druh umění, protože kdysi petky nebyly, že jo? Takže je to nový druh umění. To znamená, že v tu chvíli,
ale to je materiál. A ta otázka zní teda, ta otázka zní to opisování, nebo spíš obkreslování, nebo obšlehávání. Když na to přijdete, jako vidíte to, Ota má velmi dobrou zkušenost například s hudbou, že se to dá velmi jako obšlehnout a tak dále, tak mi řekněte, je to něco, co je zavrženíhodný, nebo je to hádanka pro ty vnímatele? Ale podívej, v hudbě to je strašně jednoduchý. Jo. Kvanta megabajtů hudby, který nikdo nezná, existují prostě na serverech. Jo. Takže ten, kdo se tomu chce, tím chce zabývat, tak si stáhne úplně neznámé skupiny, které mají krásné riffy, melodie, hlasy, tohle a udělá z toho plagiát. Jako. Myslím, že v umění, jako v tom, jako třeba v tom Petkovým nebo něco, to není úplně možný. Jako, jo. Jo? To znamená, třeba podívej se na to, jako on tady s náma není, nechci o něm mluvit, když to tady je David Černý. Jako. Jo, to je chlápek, který řekne, sorry, já udělám autobus, který jako funí a kliká. Udělám revolver, udělám tohle, namaluju tank. A kdyby to bylo někde jinde, takhle jakoby koncipovaný, jo, tak se na to přijde. Ale v hudbě, hudba je strašně anonymní, protože se skrývá za těmi notami. Ano, já k tomu jenom dodám, že někdy v roce 95, tuším, Lucie Bílá udělala obrovský hit Láska je láska a to je jenom taková podčára. Jo. A my jsme tenkrát dělali hudební pořady a samozřejmě jsme zjistili, že je to písnička od Prince, kdežto v tu dobu tady bylo pár lidí, kteří se Princovi věnovali a my jsme udělali 10minutovou reportáž o tom, že Ondřej Soukup tu písničku ukrad, vystupovali tam známí umělci, jako je David Koller a tak dále a tak dále. David Koller to řekl hezky, říkal, není to úplně okopírovaný, ale je to hodně podobný. To znamená, že i to, že jsme žili dřív za komunismu ve světě nebo v republice, kde skutečně všechny písničky, které znáte z dětství všichni nebo i z mládí, a vy od svých rodičů, tak to byly všechno převzaté hity a po té revoluci se začaly ty hity krást od právě těch, jak si oni mysleli, že to jsou neznámí umělci. Chtěl bych se teda vrátit k výtvarnému umění. Ota tady něco naznačil, co ty myslíš, Aleno? No právě, jak jsme vůbec začali tou debatou ze začátku, jak jste říkali, že stojíme jako na těch ramenech obrů a blablabla, bla, bla, tak je to jako hezký, jo? Já to akorát nedokážu se teďka říct přesně. Tak, stojím na ramenech obrů. Ano, díky. Tak pro mě jako představu, že se budu inspirovat, já si to právě nechci přepustit někým jiným, a pojedu dál v nějaký linii, tak pro mě by to byl podvod, jako jo. Proto jsem na to i takhle jako odpověděla, že si to nechci připustit ani, že to je možný. A v tom výtvarném umění, já tady nebudu jmenovat, i v České republice někteří známí umělci vykrádají cizí umělce. Protože tady u nás třeba je neznáme a nejdou vědět a je to tragédie, že někteří z nich učí i na Akademii výtvarných umění. Prosím? Jo, dobrý, já jsem zažil. I někdo, já jsem se, že mě někdo napovídá, takže je to jako tragický, jo. Dámy a pánové, vítáme mezi námi Miloše Zemana. Takže to by bylo tragický, kdybych vykradla někoho, kolegu, jo, to si nedokážu představit vůbec. Proč si nevypůjčit jakoby věc, kterou někdo vymyslel lépe? Teďka se nebavím o výtvarném umění, ale o vlastně kultuře jako takové, kdy přece repliky, které psali lepší borci než jsme my, který nám pasují do těch našich děl, jako se tam fakt hodí jako puzzle. A naopak to rozsvítí. Já jako to miluju. Já si myslím, že to je o zážitku. Jo, že to je o zážitku. Že to je, no my si takhle máme nějaký kontakt hezky. Že to je o zážitku. Já přece nemůžu, teda pro mě je důležitý v umění mít ten zážitek, tak přece nemůžu něco použít, protože zase další věc, jak se to tady řeklo, stejně tomu, když někdo skopíruje něco třeba v tom divadle nebo v té hudbě nebo něco, tak stejně to udělá asi jinak, protože má ten jiný zážitek, takže ta jeho interpretace je úplně jiná.
ale v tom výtvarném umění opravdu to je jako, když my vidíme a poznáme, že někdo vykrad někoho a je to třeba stává se to, že i profesoři svý studenty na akademii, to je prostě průser, to je jako chudák. Ano, ale Mario, nezapomeň, co chceš říct, ale přeci to, co říká Ota, to je v umění historicky, že kdokoliv použil jakoukoliv citaci, tak vlastně rozvíjel tu myšlenku dál. Já bych to ještě právě tu repliku, kterou to začalo, že se právě často stává u těch nejlepších, kteří si právě stoupnou na ty ramena těch obrů, tak potom ty obry zničí tím, jo? Jako s tím Einsteinem, tak to je zničený celý fyziky, který byl předtím. Nejsem fyzik, ale říkám to asi nějak jakoby zhruba jako správně. Ale já chci říct ještě jakoby jednu věc, aby jsem nezapomněl s tou hudbou. To je příklad, kdy se Kalousek soudil se Support Lesbians. Jo. A skončilo to strašně takovým jakoby lišáckým výnosem toho soudu, který říkal, že to není jakoby skopírované, že to není jakoby vědomá kopie, ale zároveň, že Kalousek to musel, ne, že Support Lesbians to museli slyšet, toho Kalouska. Jo, že prostě, že tenkrát to byla tak výrazná, je to v každém prostě nutně museli slyšet. A ten výnos soudu byl takový, že bude mít podíl Kalousek na autorských právech a tudíž bude se odvádět jakoby... Ne, dokonce Helešic platil jednorázovou pokutu, jednorázový, jako nevím, jak se tomu řekne, ty soudní výdaje nebo co, 100 000 korun. Můžu jenom, já k té fyzice jenom, tam vlastně... Ne, tak já nejsem vůbec, jestli je z vás někdo matematik nebo fyzik, tak já jsem určitě horší, ale jo, ale tady zrovna u toho Einsteina právě je to tak, že on vůbec nepopřel to, co bylo předtím, on skutečně vystavil něco nad tím. A tam vlastně a samozřejmě v životě by se k tomu nedostal, kdyby prostě Newton neformuloval prostě ty svoje věci. Takže a tak je to podobně prostě ve všem ostatním, jo. Si myslím teda, ale samozřejmě Einstein to taky jako přiznal, že on prostě neříkal, že prostě ty Newtonovy zákony vymyslel sám. To znamená, že když to člověk přizná, tak myslím, že jakoby o nic nejde. Autorský práva jsou jiná věc, potom radši nebudu mluvit, to bych mluvil dlouho. Ne, ale tohle je no, počkej, přesně... to je pravda, ale to potom samozřejmě v tomto ranku, nemyslím tím v matfizu a tohle, existují takzvané žánry. A pochopit žánr je taky jako umění samo o sobě. Jako jo. Protože udělat dobré, jakoby, teď se bavím o té popové agendě, ne? Nebavím se do hloubky. Jako. Já bohužel na to jako úplně nemám. Jako. Takže pochopit detektivku, thriller, pochopit funk, beat, rap, já nevím co, nějaký audiovizuální umění, tak ten žánr pochopit a vstřebat ho jako v té šíři, jaký je, je taky veliká práce. Jako jo. A to prostě tě samo o sobě nakopne, když vidíš, kolik těch lidí dobrých na tom dělá. Já bych jenom, Petr tady nakous to, co já jsem si tady velmi tučně poznamenal. Jo. Věda, a to bych nerad, aby jsme zaběhli někam úplně, jak Ota říkal, na záchod, jo. Ale věda, kdyby se nepoučila z toho, co bylo předtím, tak vlastně by nevzniklo vůbec nic. To znamená, je to takhle i umění, Mario, nebo Petře? Jak právě Alena zmiňovala ten zážitek, jak si říká úplně na začátek, tak a s tím žánrem, jo. Myslím si, že jsou takové jakoby dva typy vnímání umění, jo. Že ten jeden je, že vidím jakoby nějaké dílo, nebo tu detektivku, nebo blablabla, jako cokoliv, a mám z toho nějakou úroveň zážitku, ale ten druhý jakoby level a mnohem hlubší je, když vím, co bylo napsáno předtím, nebo jaká hudba byla předtím. A vím, že něco je důsledek něčeho, jo. To je prostě úplně jiná hloubka potom vnímání a úplně jakoby mnohem hlubší věc toho zážitku. Petře, počkej, Petr se hlásil teďka. Petře, vem si mikrofon. No, pardon, já jsem jenom nechtěl, už jsem si vzpomněl, jo. Já jsem vlastně, mě napadlo, když jsi mluvil o vědě, mluvili ne, o tom jsme poučení, o umění, v čemkoliv, o tom poučení, ale to se týká i prostě třeba jenom jazyka, jo.
a tradic vůbec. Prostě my bychom teď mohli říct, že chceme být původní, takže nebudeme mluvit česky, ale taky ne anglicky, taky ne žádným známým jazykem. Vymyslíme si a to prostě se jednou jazyk, stalo, vzniklo jsme... z toho Esperanto. No, třeba, no. A jo, takže pochopitelně, že prostě nemůžeme jako tvořit z ničeho a byli bychom blázni a prostě využít ten, třeba ten poklad toho jazyka, který se vyvíjel prostě, že jo, čeština se vyvíjela desítky tisíc let, když počítám všechny ty jazyky, které sem přišly, které byly jako u základu někde v Indii, prostě tak prostě to využíváme, že jo. A nikdo nás neobvinuje, že krademe, no. Ale zase musíme to využít s nějakým svým vkladem. Tak a slíbili jsme si, že... Ale jenom, že, promiň, že ti doberu, jenom, že já krást chci, mně se hrozně líbí ty borci, který jsou lepší než já, nebo ty ženy, nebo prostě ty tvůrci, já prostě si chci vzít jejich věci a dávat je do mých blbostí, jako jo, který nejsou zdaleka tak kvalitní. Když prostě Shakespeare napíše, ha, slyším síčka, ohlašuje tmu, říkám, je kurva, proč to nenapadlo mě? No jasně, jasně, to je naprosto přirozený. A normálně před nějakýma kamarádama nebo holkama, který balím, prostě to vydávám za svoje věci, no a co? Já jsem věděl, že ota to tady rozsvítí. Já teďka se konečně dostanu k Esperanto, jsem se učila v páté třídě. Chyba. Chyba, je ti to k něčemu? No, potkala jsem jednou na nějaký velký party člověka, který měl značek Esperanta, tak jsem zajásala. Teda ožralý to Kubánec. O mnoho let. Ne, byl to nějaký businessman, ale byl z Maďarska. Teda. Nebo nějaká taková země. Tak to nemá země, jinou možnost, že no? Ne, jakože Esperanto jsem chytla na to, jakože, že jsem se s tím potkala. Ale já jsem chtěla říct ještě, že se bavíme o tom, co bylo a o těch interpretacích v umění vůbec celkově. Známe konceptuální umění. Koncept je vlastně cokoliv. Tomu dojdem. Jo, a u toho konceptu třeba, to je to nejtěžší, prezentovat tu naši myšlenku, tu ale vizi. Ale k tomu dojdem. Dojdeme k tomu, jo. Ano, koncept je zvlášť úplně. Mlčet, na to mám pivku už leta. Já budu mlčet, já jsem k tomu chtěla něco říct. A taky samozřejmě je to taky o té inteligenci, že jo, co člověk jako co využívá a má ty informace toho jazyka a ten jazyk, dobře, tak já už přestanu. A nebo sebevědomí, teď Ota tady předved to, co je sebevědomí. Jako nemyslím si, že Ota přiznává, že to, co se mu líbí, tak si to veme. To, že to vydává za svý, to je třeba nějaký bonmot. Možná taky jo, možná je to takový hejzl, že to dělá, jo. Ale někdo, to znamená, třeba Roman Holý samozřejmě píše na desky, vykradli jsme toho, toho, toho a toho. A přiznává to, samozřejmě vykradli jsme je v uvozovkách, protože to jsou citace. On přiznává jenom to, co je jasný. Ano. A taky správný. Přátelé, pojďme dál, aby jsme to nenatahovali. Připomínám, my jsme takový jako glosátoři a to klidně řekněte moment, já se chci něco zeptat, budeme jenom rádi. Jo. Já bych to posunul trošičku, chci se zeptat na to, pojďme na tu druhou věc, protože to znamená to šokovat nebo tvořit, jo? Protože to si myslím, že s tím bezprostředně souvisí. To znamená, ptám se, dělají to umělci záměrně, že musí šokovat? Měl by mít každý umělec, tady si píšu, měl by každý umělec mít svoje semafory, chlupy, popel mrtvých, infikovanou krev, cokoliv jiného. Nebo se lze, nebo se, no ne. Ale popel mrtvých musíme přidat, jako jo. Samozřejmě to znamená, víme, o co jde, že jo. Nebo se jde prosadit klasickými technikami, uměním rukou a názorem? To je na mě, jo. Asi, když to jsou chlupy. Můžem poprosit, a nechtěla by si říct, jak to vzniklo, ty chlupatice? Slíkne, ne. Ne, jenom jak ty chlupatice vznikly, možná tím... Já se neholím samozřejmě, protože potřebuju materiál, kdyby se někdo chtěl zeptat. Proto jsem taky vznikly. Chlupatice vznikly tak, že já jsem seděla na chalupě, v té době jsem žila s německým novinářem a s jihoafrickým, on byl teda německo-jihoafrický, a dělala pro BBC a já jsem s ním byla 8 měsíc a já každý měsíc, protože jsem do něho byla zamilovaná, byla jsem s ním docela kus let, kus svýho života, mládí, tak jsem prostě se tak jako střihla, hodila jsem chloupky, dala jsem na to lepidlo, zadělala, prostě já odnesla jsem mu to, dala jsem mu jako dárek a on na to koukal a říkal, z čeho to je nakreslený a říkáme, to jsou chlupy. A šla jsem něco dělat na zahradu. On to naskenoval a poslal to svým kolegům a bavil se tím, že nikdo nepozná, z čeho to je. A
ten moment mi začala říkat, proč neuděláš celý cyklus z chlupů, něco vymyslel. Já jsem říkala, to je tak trapný, mě to napadlo pro tebe udělat jako dárek, že to je intimní, abych jako to dělala jako umění, to už prostě to by byla nuda, že jo, když jsem to udělala jako jednou. Akorát já jsem netušila tenkrát, že když se začnu ptát svých kamarádek, jestli mi dají svoje ochlupení, to byl rok 2000, že oni si začali myslet, že jsem blázen, že jo. Jsem říkala, tak dáš mi chlupy, třeba se holíš, neholíš. A tady vznikla velice zajímavá věc pro mě, že někomu vadí, pak mě cenzurovali v Paříži a prostě docela jsem s tím zažila spoustu věcí. Když mi měli dávat cenu, Madame Chirac mi měla předávat, tak oni vymysleli takový šílený věci, zrušili výstavu, prostě všechno to bylo šílený. Mě bylo tenkrát kolik 24, 25, jsem tam odjela, jsem si myslela, že jsem dobila svět a zjistila jsem, že tam prostě, že jsem takový malinký člověk na ambasadě, mi řekli, že ať tam Arči ani nechodím. Jo, a chápete, to je obyčejný chlupy, jo. Takže myslím si, že umělec, že mě to nenapadlo, ani u toho dyslektického slabikáře, teda se přiznám, že mě nenapadlo, co otevřu za nový okno pro mě, co už je moje celoživotní věc, i s tou dyslexí, že děláme den dyslexie a prostě děláme spoustu věcí. Ale že bych jako tady tím projektem, že tolik lidí naštvu a je zajímavý, že ty lidi, když mě neznají, tak dokážou prostě úplně příšerně o mě mluvit. Jako co jsem za divnýho člověka a ty věci třeba ani pořádně nevidí, pak ani se nezajímají. Já mám tolik novinářů kolem, kteří mě nesnáší a vůbec nevědí, že jsem udělala dyslektický slabikář. Jo? Prostě jsem udělala chlupy, je to trapný, je to prvoplánový, ale je krásný na tom to, že to neustále vzbuzuje vášeň. Jo, v těch lidech mi se líbí slovo vášeň. Já když nemám vášeň v ateliéru, tak nic neudělám. Prostě takový ten motor, chuť do toho. A hlavně ty chloupky, protože já je dělám. V těch chloupkách je to možná strašně hloupý říct, spoustu světla. To je tak nádherný materiál, jako přírodní. To prostě tu línii v životě neuděláte tuškou, protože ten chloupek se kroutí, já několik minut narovnávám jeden chloupek, pak ho teda sundám, dám tam jiný. Já nevím, ví ještě někdo v tomhle světě, v éra světě, co to jsou chloupky? Ještě tak. Víte, dobře. Takže vlastně chloupky z ohamby samozřejmě. Kdyby ty chlupy byly odkudkoliv, já teďka chystám českou epopej, kdybyste mi chtěli dát chloupky, budu vyzývat český národ, protože tolik lidí se mi pořád ptá, nebojíte se na to šahat, že jo, ty lidi se mejou. Já jsem říkal, no já doufám, že jo, jako já o tom takhle nepřemýšlím, ale a tak jsem si řekla, tak já musím udělat něco, že zapojím ten národ do toho, teda zatím českej. A teďka první byly volby prezidenta, teďka jsou další volby, tak pořád nemůžeme do těch ulic, protože máme strach, že nám to PR-ko sežere. Chloupky od Zemana, prosím. No a právě já budu psát náhrady, je mi jedno, kdo tam v té době bude, tak je tam teďka Zeman, budu psát třeba hokejovýmu týmu, ať vyberou jednoho z davu, jako který bude reprezentovat hokej na tom mým obraze, já nevím, kolik jich udělám. Protože všichni se hádali kvůli mi. Počkej, uděláš z těch chlupů hokejku třeba, jo? Nebo hokejistu, já ještě přesně nevím, taky se mi ptají, jestli to, co to bude jako česká epopej, co to bude tam, tak já to ještě teďka jako všechno zpracovávám, koukám, právě zpracovávám, nevykrádám, přemýšlím, co přijde. Ne jo, no ani na hlavě. No a taky to je vlastně, ono to otevírá ty chlupy, otevírají z toho, protože odkud jsou, otevírá strašně moc intimní a zajímavý jako debaty vznikají v hospodách, když zjistí lidi, že jsem to já, co sbírá ty chlupy, no to by se nevěřili, co mi lidi dokážou říct, ale hezký věci, intimní, ne žádný prasárny, jako tam to tady nejde o prasárnu, jo. Tady jde o to, že to je intimní a já jako ženská, kdyby možná ty chlupy dělal chlap, tak to zase vypadá jinak, jo. Já se snažím ukazovat nás ženy v těch intimních polohách. Já tam dneska dávám i ptáčky a králíky a i zvířata, co máme rádi. Už tam hledám různou symboliku, už to posouvám, už dneska s těma chlupama dokážu udělat, takže fakt jako lidi se vsázejí, že to je nakreslený, že mi nevěřejí, že takhle chlup jde narovnat. Úžasný jsou brazilský, třeba to vidíte jenom na aukcích. Vidíte jenom na aukcích, na charitě, tam prostě se draží dvě stejně velký chlupatice a na jedné se řekne, že to jsou brazilský chlupy. A ta cena vyjede tak nahoru, se o to mlátějí ty lidi, že to je z brazilský, jsou to chlupy. A zase jde jenom o blbej chlup, jo, jakou to zbuzuje prostě
úctu, jo. By si mohla udělat chlubtropu takhle tím chlubtropu, způsobem. Chlubtropu, no jo, to je hezky. Takže ne česká epopej, ale chlubtropa. Tohle je můj nový tiskový mluvčí. A my si teďka děláme legraci, že musíme prezentovat, jakým způsobem se třeba lidi ptají, jak se mám oholit, že jo. Tak já vždycky říkám, malý nůžky jsou nejlepší, protože to střihnete a dáváte to, že jo. A ten materiál potom se mi s tím dělá líp, než když to taháte od někud z vody. A já to jenom chci říct, a máme vymyšlený krásný video, že na panence budeme ukazovat, jak se to stříhá, že jo, musíme vymyslet nějaký talismán a to. Tak teďka jako vzniká kolem toho, prostě se nabaluje spousta úžasných lidí. To je komunikace. Umění je komunikace. A ty chlupy jste staly komunikací. Proto je taky dělám tak dlouho. Já jsem to nechci dělat. Mě ty lidi neustále k tomu vybízejí. Tak a já se teďka ptám. Počkej. 10 minut, to byl rap. Počkej. Já se teďka ptám Petra a Mária, jak může potom žít umělec, protože nechci, abys na to odpovídala ty, s mediální zkratkou, to znamená, to je ta, co dělá chlupy, to je ten, co vyměnil semafory, to je ten, co dělá tohle. To znamená, jeho celý dílo, Mario hrál v nějakých filmech, pak se na to vykašlal, studoval asi 100 let, ale představ si, že by to bylo, jo, to je ten Lotrando. Rozumíš mi? Ona to je jako extrémně nevděčná věc. Já si pamatuju, když jsem jakoby dělal nějakou reportáž, že jsem měl ten slabikář. Tak aby jsem byl schopen jakoby prodat editorům a České televizi ten příběh toho slabikáře, tak jsem říkal, to je ta, co dělala ty chlupy. Jo? Takže, jo, a co se ukázalo, jakoby problém. Jo? Takže, počkej, ukázalo se to problém jako co? Že je to zkratka? Ne. Ukázalo se problém jakoby ty chlupy. Jo? Že to je původní. Protože já jsem té moderátorce napsal do studia, že to je autorka chlupatice, jo, a ona s tou udělala autorku něco prostě nějak to jakoby obsala, jo. A k té zkratce za chviličku dostanu, jo. Jenom chci říct si to, že problém české společnosti a českých médií je to, a pardon, že budu trošku vulgárnější, a že jsme strašně připosraný, jo, ale nehorázným způsobem, jo. Třeba teďka v Rudolfínu jsou bratři Čepmeni, jo, to je prostě úplně jakoby jiná liga provokace, to je jakoby jiná liga přemýšlení o věcech, a když vidím tady jakoby to, jakoby ten český rybník, tak se vždycky chce jako zaplakat. Je tady prostě pár jakoby výraznějších jmen, které taky tady dneska padly, ale taky to vlečem jakoby může být kritizováno. Jo, ale jako, myslím, že to je úplně dosti zásadní téma, ta připosranost. A ohledně té zkratky, to je strašně jakoby mučivá a nepříjemná věc a člověk se k ní musí snížit ve chvíli, kdy má 80 vteřin na to, aby popsal nějakou věc, nebo 80 vteřin na to, aby vysvětlil jakoby něčí dílo, na kterým prostě strávil 5 let, nebo já nevím, 500 hodin a tak dále, má na to blbých 80 vteřin, tak se k té zkratce musí uchýlit a nejhorší, že ta média to mají rádi, protože potom se to dobře prodává. Je to čitelný, jasný, jo, to je teda ten, který udělá tohleto. Jo. David Černý, čárka, autor Entropy, blablabla. Jo, prostě pořád se to jakoby opakuje a pořád se potvrzuje nějaký vzorec, jo, ale na Kupčíková dobře, čárka. Dobře, a proč teda tam nenapíšeš autor něčeho jiného? To ti nevemou? To potom nevemou a hlavně jakoby divák se nestačí zorientovat, když je na to 80 vteřin, tak se prostě dobře, ale ten divák 10 let. Nebo 20 let slýchá David Černý, autor Entropy, nebo David Černý, autor, nebo kluk, který natřel tank na růžovo. Jo. To přeci nejde poslouchat do nekonečna, teď to člověk se za chvíli zblázní. Já rozumím tomu, že v novinách, tomu naprosto rozumím, nebo na internetu, že poslední odstavec je vysvětlující pro ty, kteří o tom nikdy neslyšeli. Ale ne těch 6 odstavců předtím. To nepotřebuju. Pro ty lidi, kteří se narodili teďka před hodinou, tak jo, David Černý udělal tohle. Proč to není teda shrnutý, nebo v nějakém, jak vy tomu říkáte, takovým tomu boxu nebo něco, proč to není v nějakém boxu, ale ne do nekonečna, prostě to je na zvracení, aby slyšel po 160. V každý reportáži od roku 91. Slyšel tohle story, to je přece nechutný. Máš pravdu a mě se to bylo taky na zvracení, z toho důvodu jsem odešel, jo, mimochodem. Dobře, ale tak jo, všichni odejdou, kdo to změní?
Jo, problém je ten, já to zkusím říct jako v půl minutě, jo, prostě problém nejsou ti novináři, problém jsou ti editoři, kteří určují, co výsledku do toho vysílání půjde. Jo, a problém to, že ti lidé, kteří jsou přesunutí jako do té první fronty, aby to potom prodali do té televize a tak dále, tak oni jsou ti prostě připosránci, kteří pořád opakujou tenhle ten prostě vzorec. A jsou tam nasazený právě z tohohle důvodu, jo, a to je ta věčná válka, která se vede. A opřímně jako moc nevím, jakoby, jak z tohohle ven. Ale Maria, myslíš, že tohleto platí přesně to, co říkáš, i pro opravdu vyhnilej rybník jménem český původní televizní seriály? Počkej. Pojďme, já to budu trošku řídit, protože jinak se nikam nedostaneme, bude to někde jako Moravce, to bych nerad. To bych nerad. Mario, dopověz a pak bych chtěl s Petrem mluvit. Jo, já na to navážu, co jsi říkal, jo? Že prostě problém těch médií spočívá v tom, že oni pořád potvrzují ten stav jakoby té společnosti. Dobře, a nenabourávají to. A kdo to změní, pro Boha? No. Je cesta, kde to změnit? Já si myslím, že to prostě musíme... Zeman, ale rozkazem a vojskem, ano. Jo, co já třeba vidím úplně jakoby zásadní věc, tak to je prostě stoupit jakoby ven, jo, prostě do veřejného prostoru. Já strašně se vážím lidí, kteří se snaží dělat umění prostě venku, provokovat, prostě buzerovat cokoliv. Byť se ty věci třeba nemusí líbit, jo, ale prostě tohle to mě baví a to si myslím, že dává smysl, protože to je to, co prostě v Čechách je úplně jako mrtvá zóna, jo, prostě jakoby vystoupit jakoby ven, jo. A obejít ty hlavní kanály, jo, myslím jako mediální, politický a tak dále, prostě obejít to. Já myslím, že jediná možná cesta. Já bych jenom podotkl, než se zeptám Petra na jednu takovou důležitou věc, bych podotkl to, že asi 15 let se desítky lidí, včetně mě a mých známých, velice tvrdě dožadovali toho, aby se změnil Český rozhlas a jeho hudba nasazovaná. Nešlo to. Dokonce jsem zažil, tady jsme dělali s Oponou někdy před 2-3 lety na výročí 17. listopadu. Byla tam ta buňka, kde se mluvilo s těmi exponenty roku 1989 a tam přijel Český rozhlas, který to dělal a začal tam hrát hudbu, kterou normálně hrál. To znamená, hrál tam Daniel Landa mezi těma kocábama, mezi těma Václava Malýma, mezi těma kněžíma, mezi těma politikama a tak dále. A já jsem řekl, buď to vypnete, nebo prostě budu tady protestovat, protože tam byli různý protestanti, že a tohle. A oni řekli, ne, to my nevypneme, to je Český rozhlas, my jsme partneři tohohle, z toho my to budeme hrát, tak já říkám to ne. A tam byly kamery, tak jsem vzal transparent a šel jsem normálně, já, režisér toho pořadu, jsem šel před ty kamery, jakože protestuju proti téhle hudbě. A pozor, proč to říkám? Ne protože je to nějaká moje historka, ale protože najednou, asi před 2 lety tam přišel člověk a tu věc změnil. Jak je to možný? Tu věc změnil, najednou ta hudba už se tam nehraje. To znamená, není to Mario, jenom to chci uzavřít jedním slovem. Jako není to jenom, jak ty říkáš, předposranost někoho a společnosti, není to jenom tím, že náhodou tam není člověk, který prostě řekne tak a teďka já to vemu na sebe a hotovo a změníme to. Já budu korektní a řeknu, že ryba smrdí od hlavy, jo, co se týče České televize. Jo, ten, který je, víš, tak vybírá to pod sebou a tak to jde jako až do spodního patra. Jo. Tak a já se chci zeptat Petra. Pojďme na medializaci a propagaci takzvané nezávislosti. To znamená, nebo versus nezávislost. Petře, abych dal vědět o svém díle, tak musím vstoupit do mediálního prostoru. Už ať do médií tak jako takovejch, nebo virtuálních, nebo jakýchkoliv. Jo? To znamená, musím o sobě dát vědět, aby se někdo o to moje dílo zajímal, aby ho přišel sledovat a tak dále. Ale pokud chci být nezávislý, tak vlastně ten vstup do těchto struktur je vlastně proti tomu přesvědčení toho umělce. Vnímáš to taky tak, nebo je to úplně jinak? Nezávislost. Tak já teď nevím. My jsme samozřejmě jako nezávislé divadlo, ale to je jenom takový terminus technicus, že jo? Nezávislost jako úplná neexistuje. Prostě
to je nesmysl. My musíme úplně stejně jako velký komerční divadlo, jako já nevím, divadlo tady na Fidlovačce bylo, tak my to máme sice všechno tisíckrát menší, ale musíme prostě to udělat tak, aby tam prostě někdo občas přišel a aby, no minimálně to, a aby jsme měli peníze na provoz prostě prostoru a tak. Takže my to prostě musíme, to, ta nezávislost je prostě iluze, že jo. Myslím, že my máme takovou jednu jako třeba zásadu, že opravdu nechceme, v tomhle jsme myslím poměrně originální v tom divadelním světě, že jak tady padla otázka na to, jestli jak to znělo, jestli tvořit nebo šokovat, tak my v každém případě teda nechceme šokovat. Jako opravdu to je prostě, pokud to náhodou jako vedlejší produkt bude šokovat, tak to se nedá nic dělat, ale prostě jako rozhodně tam není ani v nejmenším prostě za celou dobu, co existujeme, nebyl jako záměr šokovat proto, aby jsme získali právě nějakou mediální výhodu nebo tak. Ale na druhou stranu... Dobře, prostě, promiň, je to zásada samozřejmě, ale když znáš ten princip, jak jsme se tady o tom bavili, jak to funguje, ten mediální svět a to, tak proč to neuděláte? Protože jste si, je to nějaký kodex váš, nebo jako... Jo, no myslíme si, že by nás nebavila tvorba, ve který se řídíme něčím jiným, než okamžitýma vizema, impulzema tak. Ale právě musím přiznat, že i na téhle tý úrovni úplně jakoby nejmenšího divadla v Praze a nebo jednoho z vyhraněných, prostě musíme oddělovat tvorbu, kde platí zcela upřímně různé zásady, a tu propagaci. Jo? To znamená, že opravdu... Tvorba, tam se skutečně snažíme upřímně, někdy nám to samozřejmě ujede, nevíde a tak, ale prostě opravdu zcela ze zásady prostě nebudeme dělat nic atraktivního, když to vezmu. Jo. Ale pak je ta propagace, kde se prostě budeme různě zamýšlet nad tím, jak to zařídit. To znamená, že váš PR manažer, řekněme, jestli takovej je, tak ten je závislý, vy jste nezávislý, když to přeženu samozřejmě v uvozovkách, a on vám řekne, půjdete teďka do sama doma a ty tam budeš vařit. No tak to asi ne, že jo? Ono to má přeháním, svoje meze. Samozřejmě přeháním. Má to svoje meze, ale jako jsou věci, prostě když jdeme někam do rádia a mluvit, do televize nějaký, tak prostě jdeme. Ačkoliv si můžeme myslet, že většina těch diváků nepochopí, o čem tam mluvíme, nebo prostě nebude chtít to přijmout, tak ale prostě jdeme, protože musíme využít tu možnost, že se na to podívá někdo, kdo k nám potom přijde. Dobře, a teďka otázka pro všechny teda s tou propagací. Petr tady říkal, jdeme do rádia, i když ty diváci to nechápou, ale na druhou stranu to může být taky tak, já jsem nezávislej, to znamená, že já nechápu ty diváky nebo ty posluchače, který se na to koukají, protože tím pohrdám. Ptám se, ale no. Já chci ještě říct k tým medializaci věcem. Třeba pro mě jako pro umělce, kdyby si o mě nepsalo, no tak já jsem mrtvej umělec, pro mě to je strašně důležitý, aby ty lidi... aby šli na tu výstavu. Ale co se mi stává, že já si často píšu tiskovky sama, nebo takový ty titulky, mě to strašně baví, jako diamantová bradavka, nebo něco. A málo kdy, je to smutný, co teď řeknu, z těch 100% novinářů, tak řekla bych 5%, co se mnou chce dělat rozhovory, opíše celou tu tiskovou zprávu. Tak to je bez pošlou mi otázky, což mi vyhovuje třeba, protože jak já jsem ten dyslek, tak mi nevadí mluvit, ale horší je psát, tak já to celý vypracuju textem. Tady vidím Alenku. Alenka mi to nebo kdokoliv jiný opraví a oni to takhle použijou a ještě vyměnějí teda ty otázky, takže což je strašný, že já sama sebe prezentuju skrze někoho, kdo se po to podepíše. To je tragický. Ale já nemám jinou volbu, takhle funguje. Jo? Takže pojďme zpátky k tomu, když seš v rádiu nebo v televizi, kterou vlastně jednak ti nemůžou ty diváci rozumět, nebo diváci ani to nechtějí v podstatě, protože jestliže seš v nějakém pořadu, kam vlastně nepatříš, tak vlastně
je to proti sobě. To znamená, že tam naráží něco, co ty lidi nechtějí slyšet. Mně se to teda nestalo ještě. Byla jsem samozřejmě i v pořádech sama doma, ale tam, nemluvím o chlupaticích, tam mluvím o dyslektickém třeba slabikáři, dyslektickém dnu. Mně se nikdy nestalo, že bych byla někde, kde by to bylo úplně out. A najednou bych tam třeba vařila a bavila se o tom, že tam přidám trochu chlupů, že, jo? Že to líp chutná třeba, jo. Ale to udělali Jackass mimochodem, to udělali Jackass, viděla jsi to? Ne. No, to sem nepatří, promiňte. Nebo písmenková ta polívka třeba, že jo. O to, když vaše skupina je známá, že nikdy jste nebyli na vyhlášení andělů, přestože jste získali anděly. Roman Holý tam nechodí, zároveň to sleduje, má radost z toho, že to vyhrává. A teďka se nechci bavit o povahách lidí. Bavím se o tom, co je nezávislost. To znamená, je známá historka, jak Petr Zelenka, režisér, nešel na vyhlášení Českých lvů, ale novináři byli u něj doma, kde on byl se svou skupinou přátel a když vyhráli, tak se radovali, ale on tam nešel, protože protestoval proti těm cenám. Takže taková ta... Takže halus. Takže ty tam chodíš, já si to pamatuju, že dokonce jsme spolu jednou přebírali cenu, ale nechci se bavit o těch cenách, mluvím o mediálním prostoru. Já rád jsem si vyslechl jakoby lidi z umění, protože samozřejmě jsem 20 let mediální mrtka, že dělám v reklamkách v Čínových a tohleto na těch vlastně, jako, když to řeknu, trapně nejvyšších pozicích. A už mě to tak rozčílilo, že jsem jako utekl. Jo. To jsou určitý systémy, které fungují. Jo. Vy tady vyprávíte, ano, bez nás, kdyby jsme neprdali, nemohli říct, volen, nikdo nepřijde prostě do divadla, nikdo si nekoupí můj obraz, nikdo mě nebude poslouchat, jasně, že ne. Jasně, že ne. Tři tečky, nejzajímavější... Já jsem to úplně ještě ne, ale opravdu jsem to nepoměl. Počkej, nejzajímavější umění podle mě, a já jsem opravdu jenom jakoby spíš povrchnější borec, vzniká tehdy, když medializováno není. Jo, když vzniká skutečně z tvůrčí duše z toho prutí, že prostě chceš něco vytvořit a ne, že potom teda půjdeš a prodáš to. Samozřejmě, Leonardo, já si nechci brát ty obry zase do huby, ale všechno to byly komerčně nesmírně úspěšní lidé. Jo. Tenkrát. Tenkrát to byl biznis taky, oni měli zakázky. Je to prostě biznis. Pravda, to byl biznis i tenkrát to byl možná ještě větší biznis než ale samozřejmě, teď. Já tam vytvářím obraz v ateliéru a nevím vůbec, jestli ho prodám, jestli někde bude viset. Oni měli zakázky, to se vůbec ale tak o tom doufám se nebudeme bavit, jako divadlo. Ne, jenom mě utekla ta první myšlenka a mě by to hodně zajímalo. Ta první, jak říkal Mario, ano. A tam mi to nějak uniklo. No, si chtěl předpokládám říci to, že prostě, i kdyby Alena v médiích nebyla, tak stejně lidé skrze prostě v Šeptandu a tak dále prostě budou znát a má to smysl, jo. Vytvářet jako tu atmosféru, že bez médií se neobejdem a co není v médiích, jako a tak dále. Je takový jakoby strašně zvláštní paradox, že lidi si myslí, že mají média strašný vliv a investují strašně moc energie pro to, aby se dostali do médií. A lidi z médií vědí, že nemají žádný vliv, jo, ale nemůžou to nikde nahlas říct, jo. Taková jako vtipná věc hrozně. Ne, ale viděl, počkej na to strašně jakoby působí s tím, jo. Já když jsem před dvěma nebo třemi lety řekl, hele, já s tím reklamním světem už nechci mít nic společného, protože mě to zabíjí, jako jo. Tak jsem si udělal takovou malou úplně bezvýznamnou věc a nikomu jsem to neřekl. Jo. A teďka vlastně přicházejí ti lidi, který znáš a chtějí od tebe vlastně ten větší vklad, než je nějaký marketingový koncept. Chtějí od tebe trošku jakoby to srdce. Jako. A vlastně nám to začalo pomalinku hezky jako fungovat. Jo. Takže samozřejmě to, co říká, že ta média jsou přeceňována, každý se přebíjí prostě na Facebooku o nějaký nesmyslný věci, aby tam měl čtvereček, jako jo. Je na Moravě se říká, znovu to řeknu, je to pičovina. Jako. Petře? Přátelé, můžete kdykoliv do toho vstoupit, jo, aby jsme si tady nedělali besídku. Jo, Petr, jak to dopovíš?
Tak já jenom, ale zase zkušenost, ty jsi už nějak začal, už jsi byl nějakým způsobem známý a pak si vytvoříš něco, co je pro tebe a lidi od tebe žádají, řekněme, víc nebo prostě už tak. Ale já mám třeba zkušenost, já jsem opravdu, já nevím, ve 30 nebo kolika letech prostě začal dělat divadlo, který bylo dosti originální, myslím, se teďka ukazuje. Ale vlastně to se nedá dělat, pokud ti tam prostě nepřijde ani jeden divák. Jo. Reklamka se nedá dělat, pokud tam nepřijde ani jeden zákazník. No, ale takže ono to má nějaký, no, výtvarný umění se dá dělat. Nicméně vlastně v tom reálném opravdu světě, který existuje opravdu i na té úrovni, kde prostě opravdu nepotřebuje extra moc peněz a extra moc těch lidí, tak prostě aspoň nějaký nepatrně nadkritický množství těch zájemců prostě potřebuješ. A není to... nemusíš toho dosáhnout klasickýma prostředkama, že jako přes média, to neříkám, ale prostě něco musí vzniknout, nějaký základ musí být, protože jinak jako se nic neděje vlastně. Můžu jít do toho marketingově stoupit. Počkej, ne. Můžeš, protože já už jsem jo, v podstatě domluvil. Ono právě bohužel na tohleto sofistikovaný marketing jako myslí víc, než je zdrávo. A tahleta technika, o který ty hovoří, se jmenuje VOM, word of mouth, jo. Co si kdo řekne. Takhle třeba funguje náš slabikář, jo. Že jsme zjistili, že já jsem se strašně snažila, že to je nová myšlenka, že 4leté dítě prostě můžeme odhalit potenciál těch poruch učení, jo, a bylo to těžký, Mario to pochopil, ten od začátku do konce stočil se mnou až do té tečky, a takže on to pochopil a on byl jeden z mála, jo, a teďka to funguje tak, že já jsem se snažila a já jsem zjistila, že oni mě propojili, teda novináři, a řekli, to je ta, co dělá ty chlupy zase. A udělala ten slabikář. Já jsem si myslela, že to bude žít tak, že někdo bude myslet, že jsou to dva lidi, který se stejně jmenujou, protože to nedáš dohromady, to tě nenapadne v ten moment. Že já mám k té vědě hodně blízko, mě to zajímá studovat, jakože mi napadají ty nový systémy, vymýšlet ty formy. Ale takhle funguje ten slabikář, což je úžasný. No a kdyby to bylo na hovno, když to tak řeknu, nikdo by to nemohl používat a mluvilo by se o tom hodně a každý by se to kupoval kvůli tomu, že jsem Alena Kupčíková a že musím si koupit slabikář, tak by to bylo blbý třeba, jo. Jak to? Jestliže by to mělo hodnotu, protože hodnotu pro ty lidi, dyslektiky, no, tak je to úplně jedno. Ale jako třeba by to nebylo dobrý, to je jako, když to řeknu, příklad blbej, možná Milan Knížák, taky můj profesor, já jsem u něho dělal doktorát 6 let, chytrý, jak říkám, terorista, jo, tak on jednu dobu to bylo tak, že on cokoliv udělal, tak to bylo svatý, jako. Měl takovou dobu, hned po revoluci, jo, hudbu dělal a všechno. To je právě to blbý, jo. Takže jako, já si třeba na to dávám strašný pozor a je to hodně namáhavý, jak se bavíme o tom, že člověk něco udělá a musí neustále tu kvalitu dělat. Jako nemůžeš udělat už blbou písničku. Jako ono se ti to podaří, jo. Ale neměl bys. A já to třeba mám velký problém, že když vytvářím ty díla, tak vždycky se snažím v tom ateliéru na to zapomenu. A co ještě výhoda dobrýho umělce je, když je dyslektik. My máme hrozně blbou paměť, takže my se nevykrademe. To jsem ještě chtěla říct, jak jsme se bavili o těch věcech. Tak, děkuju za bonmot. A jenom, když jsi řekla Milan Knížák, tak Milan Knížák byl několikrát zavřený, to je jenom zase vsuvka na tohle, několikrát zavřený za svý performance a asi před rokem, nebo kdy to byla ta kauza semafory, tak schvaloval to, že zavřeli Romana Týce a řekl, že porušil zákony a řekl do televize slovo, proto musí být zavřený. Ale to je žárlivost, že jo? To dobře, ale nemůže člověk, který... On dělal to samý, přece Knížák. Dobrý, ne, Knížák Boudník ne, Knížák, Knížák ne. Dělali to samý, ne, co dělal Boletíc, pán tady. Akorát měl elektronický média. Teďka pán tady, jo, Knížák, ten se sem nehodí. Děkuji. Já jsem si udělal několik poznámek, tak především, že vlastně zájem o originalitu je příliš mladý, pouhých 200 let, že jo, od Kanta a Schopenhauera, aby to bylo antropologický.
že do té doby se nešlo za tím, aby se vytvořilo něco originálního, ale aby se to, co už je předem, jak se sformulováno, třeba z mrtvých vstání, aby se to udělalo lépe, nebo fuga, aby se udělalo lépe. Pak případně sonáta, že jo, rozložených akordů byla spousta a zřejmě, když to dozrálo do té chvíle, že teda Beethoven napsal apasionátu jako rozložený akord, že jo, na začátku, tak se to udělal na jednou motiv. Já samozřejmě asi to bude třeba jinak, nebo já nevím, ale já jsem chtěl říct, že já mám rád filmy se silnou metaforou a z toho důvodu bych chtěl připomenout například Carrie, kde je to teda o té holčičce, která je naprosto nanicovatá, akorát má dar telekineze, že jo? A úplně kromě teda toho posledního císaře a Amadea, tak Planetu opic. A to bych chtěl vyzvat v souvislosti s tím, no, aby jsme kolem té reality, která je tady kolem nás, aby jsme kolem ní nechodili jako kolem nějaký neznámý sochy svobody, která se tyčí po teda dlouhým intermecu, kdy se buď to opice bijou lidi po hlavách, anebo se opice bijou mezi sebou. Tudíž teďka bych došel teda k nějakým konkrétním příkladům, že já si myslím, že například to, co jednoznačně bude důkazem toho, že teda opravdu máme zájem se něco dozvědět nového, až introverti budou reprezentováni ve veřejném prostoru, no v médiích to už vůbec stejně, introverti budou stejně reprezentováni, až uvidím Adriennu Šimotovou tak často jako Davida Černého, tak budu mít dobrý pocit, že opravdu o něco šlo. A teďka řeknu něco, co se mě teďka stalo minulý týden, protože až do teďka se mě žilo docela pohodově, protože jsem nemusel nikomu nic vysvětlovat. Chtějí zbořit dům na Václavském náměstí a on ho stavěl můj prastrýček. A protože já jsem jeden z mála, který ještě se pořád jmenuje Kozák, tak jsem najednou jako tu sochu svobody na konci Planety opic musel několikrát vysvětlovat, zvláště u příležitosti 85. výročí Thomayerovy nemocnice, kolem které přestupujeme autobusem, vysvětlovat něco, co se nám samozřejmě hrozně zajídá, protože je to hrozně nudné. A všechno už bylo řečeno. Bylo řečeno, staří oslové hýkali lépe nežli mladí. Jak je to, jaká je to otrava meditovat nad tím, jestli třeba, jaká to byla estetika za Masarykovy doby. No je dobře, ale jsou to reálné věci, kolem kterých chodíme. Já chápu, že se nám to zajídá, protože já říkám, no tak oni sami tu Thomayerově nemocnici vysvětlovali daleko ušlechtěji, než by mě kdy napadlo. Oni říkali řád nadzemský a řád pozemský. No já jsem koukal, protože já jsem to vždycky měl, ale já to říkám jenom z toho důvodu, já teďka nebudu vysvětlovat, že mám radši secesy a že mě víc třeba zaujme ta ruka svatého Luitgardy, nežli ten konstruktivismus a tak dále. No jo, ale je to naše realita, ve které žijeme. Podívejte se, faktem je, že lidstvo většinou nevyřešilo to důležité. My dodneška nevíme, jestli ten hrob toho Krista, ze kterého vstává u mistra Vyšebrodského, jestli ten hrob byl zapečetěný nebo ne. Přišla husická revoluce, přestalo se to řešit. Když byl komunistický režim, já jsem si naprosto vážně myslel, že se budu zabývat Božkovcovou harmonií, protože je chromaticko-enharmonická durmolová. To znamená absolutně to nejdokonalejší, co může být. Přišlo teďka to, co se absolutně toto prostě řešit nebude. První, co bylo zrušeno, byl časopis Estetika, že jo, teďka snad zase existuje. Takže já jenom upozorňuji na to, teďka tady se chvála Bohu může mluvit normálně, tak se dovolím, nevyjebávejme s holčičkou Carrie, která má dar telekineze, a nechoďme kolem toho, co je tady kolem nás, i kdyby nás to nudilo, protože on Neil Postman napsal Ubavit se k smrti, jo? A ona třeba zrovna ta rakousko-uherská masarykovská doba je děsně nudná, on je to tak nezajímavý, ale přesto kolem toho chodíme. Takže prostě říkám, pozor na to, aby ta realita historická, do které jsme se narodili a nemůžeme s tím nic jiného dělat, než že jsme středoevropani, aby jsme kolem toho nechodili jako kolem nějaké neznámé sochy svobody na konci Planety opic. Děkujeme, děkujeme. Ta poznámka na začátku vlastně byla velmi, velmi trefná, pak jsem se maličko ztratil, ale... Ne, zopakovat ne, ale velmi podstatná myšlenka bylo přesně s těmi obrazy a s těmi fugami,
kdy vlastně jich je tisíce a tisíce. To je naprosto trefná poznámka. Já bych chtěl, prosím vás, já nesnáším jakoukoliv akci, která je delší než 2 hodiny. To úplně nenávidím. Takže je tady ještě, máme ještě tak 20 minut, pokud se chcete na něco zeptat, tak já bych přešel k dalšímu a tomu poslednímu tématu. A to je vlastně to, co my tady říkáme, forma, obsah, a nebo tvořit a šokovat, ale už v druhém plánu. Mě zaujalo, že Alena je studentka, nebo jak se to říká, že si studovala u Aleše Veselýho. Já ti musím říct, že si pamatuju, jak se v 80. jezdilo, mně už je asi 30, takže já si pamatuju, že v 80. letech se nechodilo na výstavy, protože žádný nebyly. A najednou někdo říká, někde ve Středoklukách je dvůr, který je otevřený, a jsou tam neuvěřitelné věci. Takže my jsme sedli někam, já nevím, jestli vlakem nebo co, jelo se do Středokluk, tam skutečně opuštěný stavení a na tom dvoře, já nevím, jestli znáte, samozřejmě asi většina z vás zná tu tvorbu Aleše Veselýho, jsme viděli naprosto šokující věci. Jo. 10metrový plastiky kovový, kadýš, to si pamatuju do dneška, nějaký brány z židle. A před veletržákem byla, jak byly ty sochy, ano. Tak vlastně ta první, Aleš Veselý je vlastně jeden z mála sochařů, který je monumentální. On není zas tak známý, samozřejmě my ho známe, co se věnujeme výtvarnému umění, ale on to PR, když to tak řeknu, on ho zas tak jako nemá, protože byl v nějaký době, že jo, X, kde prostě to tam ty média takhle nefungovaly, což je taky zajímavý teďka říct. A ona vlastně, ta první jeho socha byla hned u veletržáku u vchodu, taková je to vlastně kostka, která se jako kdyby ano, balí. Ano. A on jediný vlastně takhle tvoří velký sochy, jinak to ostatní, to byl podvod. Milan Knížák udělal takhle malinký že jo, modely a někdo to vytvořil za něj. Pak vzali Malichovu nějakou věc a zase to předělali. Jo. To, nepráž, ten se obrací no, v hrobu možná. Moje otázka je, míří někam jinam. Jo. Já mluvím jenom o tom, že jsme tam viděli skutečně rukodělné věci. To znamená, že ten člověk s nějakýma svýma asi pomocníkama musel to vařit a tak dále. Moje otázka zní, jestliže tyhle ty monumentální práce, na kterých se musí opravdu tvrdě dřít, jak v této souvislosti vnímáte koncept, když teďka to zase přeženu, když se někdo vykálí v Národní galerii, což já považuji za politický čin spíš, a schválně to zjednodušuju. To znamená, je ten koncept srovnatelný s nějakou rukodělnou a názorovou uměleckou situací nebo uměleckou tvorbou? Určitě, já se teda k tomu chytnu, ne, protože já jsem konceptualista a jsem zastánce toho o tom zážitku. Pokud já něco dělám, já musím vědět, že to dělám. Ne, že někoho vykradu, vezmu, že to vypadá efektně. Vzniká strašně moc nového umění, moderního umění v nových médiích. Videa, fotky, že jo, víme to, dneska všichni můžeme fotit na mobil, točit a vypadá to otřesně a my tomu říkáme sračky. Protože ty lidi to neumějí jak technicky. Kdyby to natočili už s tím, že to třeba neumějí, kunsthistorici v tom vidět nějak něco úžasného, že to je o té myšlence, co v tom je, vykoukáte na video, kde někdo dělá takhle, že jo, a jí prostě nějaký dort třeba. Je dobrý, když to udělá někdo a má, rozumíte tomu smyslu. Prostě když člověk ví, co dělá, tak to jde vidět i na té věci. A třeba já osobně šahám na všechno, co dělám, to znamená, nosím si pytle do ateliéru ze sádrou, všechno odlívám, všechno si chystám, dělám taky animace, stříhám to, točím to, zabývám se tím, a když něco nevím, zeptám se, ale jsem vždycky u toho a snažím se na to šahat. Myslím si, že špatný koncept je, nebo texty, že jo, to je taky takový typický u konceptuálního umění. Všude, já mluvím o výstavách, jo, nemluvím o chytrým textu, chytrý text je dobrý, ale pokud se to dostane, teďka je cena Chalupeckýho, já jsem se tam ještě ani nebyla podívat, akorát jsem četla na to kritiku, že to je příšerný, že tam jsou jenom koncepty, my tomu říkáme natřený žlutý boty. Jo. Jako takový umění má nějaký smysl pro v nějaký době, ale ono je toho čím dál víc, protože umění je všechno, my můžeme umění dělat. Já se třeba rozhodnu, že budu teďka herečka, že budu dělat divadlo a udělám si třeba divadelní představení, že jo. Ale pokud mám nějaký, můžu se spojit s dobrýma lidma, může to za mě někdo udělat, ale pořád jako
Někomu to může vyjít, ale já jsem přesvědčená o tom, že když to člověk jako dělá samé součástí a má ten zážitek a umí ho prodat prostě líp, funguje to líp. Dobře, zeptám se, známe, zase budu mluvit o těch umělcích, který znám jejich tvorbu nebo je znám osobně. Jestliže vidím Linorit Michala Cihláře, naprosto tradiční věc dotažená úplně do maximálních možností, nebo vidím Niklovy věci, nebo vidím samozřejmě takový ty dneska už popový vlastně, ale přesto naprosto osobitý věci, Františkály a tak dále. A pak vidím nějaký koncept. Já to nesrovnávám, jenom se ptám. Je ta jaksi rukodělnost, ta schopnost, to, co říkal Leonardo da Vinci, že nejdřív to musí umět namalovat a pak teprve to mluví za sebe, aby to vlastně uměl stvárnit těma rukama. A ptám se Mária jako kulturologa. Vy o to musíte se na té škole bavit neustále, jak to je s tímhle ctím. Jo, ano, to je strašně velký téma. Dobře, tím, jako někdo rozmlátí židli, tak dobře, zeptám se úplně jednoduše. Někdo rozmlátí židli, hodí do rohu, aby jsme nemluvili o těch hovnech v Národní galerii, hodím jí do rohu, napíšu na to zuřivost 2. A vedle toho je stobarevný linorit, který je tradiční. A ty lidi si řeknou OK. A samozřejmě nechci procentovat, ale někdo si řekne, tohle není umění, tohle je rukodělný umění. Jo. No, zrovna tak někdo přijde a podívá se. Já mám strašně rád jakoby úvahu o umění v tom smyslu, že buď to něco říká, anebo to je prostě jenom nějaká dekorace. Jo? Zrovna tak někdo může přijít a řekne, jakoby tohle to je prostě obrázek na zdi, který prostě ve svým sdělení úplně impotentní. To je prostě jako řemeslná věc, která je brilantní, ale která mi nic neříká. Ano. A tady ta posraná židle v rohu prostě je gesto, které mi něco říká o té době, o těch lidech a je to prostě pro mě umění a tohle je dekorace. Jo, to je prostě babičina výšivka. To znamená, je to jenom na tom vnímateli? Je to jenom na tom vnímateli, Mario? Je to jenom na něm, jo, a jak se rozhodne? Jo, je to jenom na tom vnímateli. Je to na tom vnímateli. Souhlasím. A Petře, v divadle je to jak? V divadle zase. Ve sklepě jsou žáby. S a tak dále. Někdo může říct, je to macha, je to schválnost a tak dále. Na divadle je to přeci ještě těžší, protože tam nestojí ta rozbitá židle, nebo neleží ta rozbitá židle, ale jsou tam živí lidi. Já úplně na tohle nemám jasný názor, ale asi se nejvíc kloním k tomu, že za tím dílem, když má být dobrý, je prostě práce. Je zatím schovaná práce a spoustu práce. A samozřejmě i to, nevím, jestli mít co říct, ale prostě já tomu říkám spíš hledání, ale je to asi něco podobného. Nebo vize, prostě, ale současně, jo? Současně ta vize, současně ta práce. Nevěřím tomu, že vznikne dobrý dílo i s rozmlácenou židlí, když zatím není práce, která byla třeba jiná. Člověk asi se neučil třeba rozmlácovat židly 10 let, ale prostě... Vysoká škola rozmlácování židlí. Ale dělal nejspíš něco jiného, přičemž si prožil dostatek jako prostě práce poctivý a dostatek i utrpení. A potom se to projeví v tom, že je schopen tu židli rozbít správným způsobem ve správnou chvíli. Jo? Takže... Takže takhle bych to jako rozlišoval, nebo pro sebe to takhle rozlišuju, ale netvrdím to úplně, že si nejsem úplně jistý. To je jakoby skvělý, že to zaznělo, jo, protože ono za tou rozmlácenou židlí může být opravdu jako 2 roky práce, jo, že to je výsledek jako nějaké věc. Buď to může jít k smíchu, můžeme se tomu vysmívat a tak dále. Může to jít blbost, často to bývá blbost, ale je zatím práce, která ale není řemeslná, jo, a to je právě ten problém té věci. Jo. My jsme jednou v hospodě rozmlátili židli během 5 vteřin, takže byla možná teorie, jsme předtím probírali, ale Petře, s tím divadlem, jenom, já tě nechci do toho tlačit, jenom s tím divadlem, já jsem taky kdysi stál na tom jevišti, ale vždycky jsem se vlastně, jakoby, nechtěl jsem ty lidi otravovat, to znamená,
A nebo naopak, buď to jsem je nechtěl otravovat, anebo jsem je chtěl otravovat hodně. Rozumíš mi té otázce? To znamená, ten koncept toho umění, jak si už jsme říkali, nezávislýho, uvěřitelného, nepředvádějícího se a tak dále, je vlastně nesplnitelný. Souhlasíš se mnou? Nebo máš jiný názor? Tak teď se možná u tomu úplně neporozumím. Promiňte, já do toho vskočím, jo, protože poslední dílo pana Suchého, když ještě dělal divadlo, co já si pamatuju, teda, než mi odešel mozek jako ve formě ementálu, jo, tak byla věc, kterou jsem fakt nedokázal v druhé půlce 80. let vůbec pojmout. Jo. Prostě to mluvíš o to, prosím? Skandované ovoce. Ne, prosím si. Skandované, 20 lidí souboru přišlo na divadlo a teďka tam měli nápis skandované ovoce a řvali hrušky, hrušky, jabka. Ne, my jsme neměli ten nápis, ne, nebo měli? Měli. A my jsme na to zírali všichni, jako jsme byli 20-letý punk, že jo? A říkám, co to je tam za chlapa? Já, a někdo říká, to je Zdeněk Suchý. Ano, ano, ano. To je vizionář. Dobře, dobře, dobře. Tak já tu otázku dám velice jednoduše. Velice jednoduše teda. Dá se udělat dneska uvěřitelný divadlo tak, aby nikdo tě nepodezříval z toho, že se předvádíš? Nebo je to jenom zase na tobě? Dneska je to asi, podle mý zkušenosti je to těžký, aby mě nikdo nepodezříval. Protože lidi jsou z podstaty podezřívaví a i když se nám podaří dílo, který jakoby má rozumnou, dost vysokou, řekněme, úroveň nějaký čistoty, nebo, jo, tak vždycky se najdou lidi, kteří nakonec řeknou, ale vy se předvádíte tím, že to máte precizně udělaný. Jo? To je prostě jako herecká show, prostě jenom. Jo? A co na to odpovím? No? Tak, jako, tak asi jsme to nezahráli dost dobře, aby jsme toho člověka oslovili, ale nemůžu ho přesvědčit, jako že jsme to mysleli upřímně. Když jsme to opravdu nacvičili, když opravdu jsme to precizně udělali a svým způsobem mu to prostě může vadit. Jo? Nebo třeba my opravdu nevypouštíme, protože používáme některé minimalistické principy, tak vlastně, nebo minimalistice se ani nedá tak říct, no, ale prostě nepoužíváme zbytečné prostředky, tak řekněme, nevypouštíme moc emocí jakoby takových těch vokatejch a někdo nám řekne, no tak vy si z nás děláte legraci, protože jakoby tady předstíráte, že jste klidný a ve skutečnosti nejste. A prostě tak jsme se nesetkali s tím člověkem, nebo jsme to prostě nezahráli dost dobře, aby jsme na něj tu emoci přenesli, která je někde vevnitř. No, a zkrátka, proč to, anebo teda on třeba nebyl dost naladěný a tak, ale proč to říkám, je, že ale stejně si myslím, že lze vytvořit dílo, který je naprosto upřímný a který neosloví zdaleka všechny lidi, ano, ale který zase rozumnou část lidí osloví. A to je kulantně řečeno, rozumnou část. A nemusí se starat prostě o žádný další efekt. Třeba ty žáby, které jsme si tady pouštěli, to bylo vlastně naše, řekněme, takový nejextrémnější a nejčistší dílo, ale samozřejmě z téhle ukázky to nebylo až tak vidět. Ale to opravdu, to, co se tady bylo vidět, možná to zhruba probíhalo asi tak hodinu. A lidi se tomu ze začátku smáli, pak byli jako, řekněme, zklamaný, že tam vlastně už nejsou nové věci a no, nový humor, jiný zase, že jo, nebo jo, on tam nebyl humor žádný, ale ze začátku jim to připadalo, že tam je, že jo, potom po 20 minutách už jim to nepřipadalo, ale to byla prostě falešná stopa, že jo, to bylo falešný, to prostě, to se stávalo třeba ve větších prostorách, kde bylo hodně lidí, takže se smáli a tak, ale v menších prostorách, kde bylo těch diváků třeba 30, tak většinou se podařilo, že prostě ze začátku nesmáli, naladili se na správnou stopu a nakonec z toho bylo prostě nějaký jakoby dílko, který vnímali jako nějak spíš esteticky, že jo, než v obsahově. No a to, co
já o tom asi mluvím proto, že prostě podle... Že o tom asi mluvím. Prostě může vzniknout dosti čistý a upřímný dílo. Prostě může. A není to průšvih. Nemůže to být průšvih. Takže nakonec to byla velmi těžká otázka, ano. Přátelé, chcete se na něco zeptat, než to tady zakončíme? Ano, prosím. Vidíte, děkuji moc. Já bych jenom reagoval, Aleš Veselý, bomba, jo. A já bych jenom nepletl komerční televizní seriály a umění, to opravdu jako je... Jasně. Ale... Protože tam žádný zvnitřnění herců jako nemůže být, že jo. Pane, dobrý den, pane doktore, mám rakovinu. Co s tím budeme dělat? To by měl říkat tohle Imran Musa Zangi, ten to umí nejlíp vyprávět ty seriály. Ne, rozuměli jsme si o ta jenom, ale zase je to správná připomínka, ale na to skutečně už nedojde dneska. Já bych na závěr vám všem dal jednu otázku. A teďka velmi jednoduchou, jo? Nejdřív ji předznamenám, to znamená, já jsem si tady napsal, tradiční umění máme popsané, je nahrnutý v nějakých škatulkách a pojmech, teda to tradiční, protože umíme si okamžitě představit, když nám někdo řekne nějakou tu škatulku, tak si podle toho popisu nebo podle těch znaků nějak, je to dorozumívací znak, když někdo řekne gotika, že jo? Tak nějakým způsobem si to představíme. To konceptuální umění není tak popsatelný, protože je naprosto bezbřehý, každý může si udělat, co chce. To znamená, kdy je něco uměním a kdy už není. To není ta otázka, kterou já dávám, jo? Protože mám takový pocit, a nevím, že každý vlastně lidský jednání dneska, která je vědomá i nevědomá, to je nějaká ta činnost vědomá i nevědomá, může být konceptem, pokud ji za ten koncept označíme. Jo? Myslím si to. A ta otázka poslední je velmi vážná. Je zastřihávač keřů zahradník nebo umělec? Pro mě umělec. Pro mě umělec, protože samozřejmě člověk je postižený tím, co dělá. Tak já se koukám třeba i na tyhle ty věci. Zastřihávání keřů, to je krásný minimál, to je nádherný, že jo. Samozřejmě ten člověk, když stříhá ten keř, on o něm něco ví, nejenom, že ho umí stříhat, aby nepoškodil tu rostlinu, ale on i o tom přemýšlí, o tom tvaru, tak jako pro mě to je umění. O to? Pardon, pro mě je to řemeslo. Řemeslo. Mario? Ty bereš právě to umění od slova uměti, jako, jo. A taky někdo říká jako umění od slova umělý, jo. Ale to strašně záleží. Já třeba úplně strašně zbožňuji jakoby land art, kdy se najednou v krajině objeví něco, jako zásah člověka, ale který zároveň jako z části příroda, jo. Takže pokud je to jakoby u domu, tak je to pro mě řemeslo a není to pro mě umělec, ale ve chvíli to udělá úplně samoučelně, někde si v krajině, i s tím, že to třeba nikdo nikdy v životě neuvidí, protože za týden to zmizí ten zástřik, tak to je potom jakoby prostě bezúčelná věc, a protože to je bezúčelná věc, myslím, že to má jakoby účel samo o sobě v tom keři, tak je to potom pro mě jakoby umělec. A teďka šáhnu ještě na jednu věc. Já, když jsem byla mladší, tak jsem vždycky říkal, kdo nemá avu, tak je prostě loser a takový, jo. Ale dneska prostě čím člověk stárne, tak já strašně mám ráda na jednu amatéry. A
co to je amatérismus? To je jako ten zahradník svým způsobem taky. Ne, nová otázka, ne, už končíme, jenom a, k tomu zahradníkovi. Já třeba miluju i natřeny, jen tak, že jakýkoliv řemeslník neumí natřít, já nevím, třeba krásně okna, jo. Teďka my jsme rekonstruovali byt, no úplný luxus, to by ne, já bych to neudělala líp, já za něma chodím a čumím, protože bych to chtěla dělat, nejradši dělat sama, ale to bych se úplně už jako odvařila. Takže pro mě to je, já na to koukám jinam. Já to oceňuji, ten možná ty říkáš ale to je prostě neskutečný. Petře, je zastřihávač keřů zahradník nebo umělec? Já myslím, že některý zastřihávač je zahradník a jiný je umělec. To je prostě... Matematicko-fyzikální fakulta! Jak se tomu říká? To je nějaká... No ne, pro, ale v podstatě stejně jako určitý divadelník je prostě řemeslník a určitý je umělec a úplně stejně, tak to platí o všech. Naprostá pravda. Ale to je to stejný, když zahradník, teda jak to, že nemůže být umělec, on musí mít vystudovanou školu, když já půjdu ostříhat keř, tak tím pádem to je už umění? A nebo to je jenom řemeslo? To je totiž ta otázka, kterou jsem chtěla říct, zase na to zapomněla. S tím amatérismem. Kolik hodin se chci zeptat? Nesnáším akce, které jsou delší než 2 hodiny. 45, dobrý. Tak už to musíme utnout, protože nejsme. Ale... No ne, já myslím, že nemůžu zastřihávat keře jen tak z voleje, protože to je zrovna věc, která vyžaduje docela velký asi řemeslný jako schopnosti. Ale když už zvládnu to řemeslo, tak buď budu řemeslník, anebo do toho dám svůj osobní vklad a jsem umělec. Ale já nejsem básník a napíšu báseň a tím pádem budu mít tam v tom, co všechno jsem dělala, že jsem básník. Ale jak rozumíme si, jako básník... No tak tady v té zemi někdo napíše návod na pračku, je spisovatel, takže o tom vůbec jako, o tom vůbec nepovídejme si, před každým jménem je 60 jako jednou kopal a je fotbalista, že to, víte, to ne, se to se netahíme. Ježišmarja, Oto. Prosím vás, teďka, kdo máte ještě 2 hodiny čas, můžete s Otou si zajít a Ota vám vysvětlí, jak se píšou básně, ale tady v žádném případě. Promiň, já jsem nejméně ukecanej z vás všech, jo. Takže já to řeknu jedním tahem, jo. Psát básně je utrpení. Hezky! A proto to je umění, takže když bude zahradník trpět, tak je potom umělec. Jo, ta klasika, že umělec musí trpět. Děkuju Otovi Klempířovi, Aleně Kupčíkové, Mario Kubašovi a samozřejmě Petrovi.